Je to několik melodií, na každém melodii se pracují nějaké kroky, nějaké variace. První z těch variací je velice jednoduchá, jsou to jenom kroky, začínáme Prahou. Raz. Jo, začínáme pravou, držíme se za ruce, ruce dáme nahoru, fajn, ne za stolik, tak. A začínáme pravá, raz, dva, tři, příraz, raz, dva, tři, přísu. To je celý v podstatě, na tu pravou jdeme vnitř, na levou jdeme ven, celý kruh se posouvá. Pravá, levá, pravá, hop. Pravá, levá, pravá, hop. Levá, pravá, levá, hop. Gengen, tak pojďme. Teraz pravá. Co jste se posunul?